A v dvojnásobné vzdálenosti, než jsme viděli exoplanetu, jsme sledovali supernovu. No přátelé, ze supernovama je to takové zajímavé. Napřed, co je to supernova? Když hvězdička, která je dostatečně velká, umře, tak buchne. No a to je zjednodušená verze, složitější varianta, že těch supernov máme více typů, máme dokonce hypernovu, takže hypernova není jenom obchod, ale je to skutečně to nějaký hvězdný objekt. Ale primárně jde o to, že při velkém záblesku, kdy najednou nestačí tlak záření při fúzní reakci nejen helia a vodíku, ale také dalších prvků, protože ty větší hvězdy mají dostatek materiálu, aby vytvořili dostatečně velkou teplotu v jádru pro pálení vyšších materiálů, větších nebo dalších materiálů až k železu. No ale když prostě tady je materiál vypálen a je ta hvězda velmi hmotná, tak září relativně krátce, ne třeba nějaký miliardy let, ale třeba stovky milionů let, a pak se zhroutí do sebe a při tom obrovském tlaku najednou splane masivní termonukleární reakce skrz celý objem. A několikrát se to tam odrazí, ono to má ještě několik takových zásvitů, předsvitů, že to jako to nejenom prostě nic, menšení brd. To je prostě nějaký zásvity, druhá vlna, třetí vlna, čtvrtá vlna. A dřív jsme něco takového detekovali v několika stupních. Dřív jsme detekovali třeba takovou kilonovu pomocí gravitačních vln, která nám tu informaci dá první, a třeba až ten záblesk světla přijde o něco později. Což občas funguje taková kooperace, že když máme nějaký záznam od někud z gravitačních vln, které dřív byly právě taky velký objev, teď už je normálně používáme jako detekci, tak jsme tam pak rychle natočili teleskopy. Rychle znamená, jako, že jsme měli čas třeba jako několik dnů, takže v klidu. A podívali se tam. A v tomto případě je zajímavý ten výzkum, nebo ta detekce supernovy, že je vlastně strašně nezajímavá. Protože tady nevyužíváme žádné moderní techniky, žádný gravitační detektory. Tady prostě využíváme hloupé pozorování. Ale díky tomu, že už máme napozorováno, tak jsme byli schopni se rychle podívat, co se tam něco děje, a pak se podívat do minulých záznamů. Protože sice problém supernovy je, že supernovy, když vybuchnou, tak přezáří třeba celou galaxii. Za galaxie tak nějak sledujeme hodně často, ale prostě nedíváme se furt od rána do večera na všechny části naší oblohy. Prostě to bohužel nezvládáme, tolik teleskopů neexistuje. No ale naštěstí díky této supernově, která teda od nás, ona vlastně vybuchla v ten moment, kdy tady těsně končili dinosauři, takže dinosauři skončili, buchla tam supernova, 60 milionů let to rychlosti byla, světla. Bylo jakože začátek nové éry. Ano. Skončili mimozemšťané, zbuchla nějaká nova. Skončili dinosauři, přišel postdinosauří Ježíš, který byl ve tvaru pravděpodobně nějakého malého citavce. Pobíhal tam. Kura. No a nám to letělo a teď jsme zjistili, že byli jsme schopni právě tuhle tu supernovu detekovat, a na ní je nejzajímavější, že když jsme se podívali do minulých záznamů předešlých teleskopů, především teleskopu TESS, který určitě mají rady všechny Terezy, a teleskop TESS se také používá ke studiu exoplanet, a vzorném poli, které studoval, právě tuhle tu oblast viděl i mnohem dříve. A my jsme byli teda schopni detekovat, jak tahle ta supernova, která se jmenuje SN 2020 FQV, což naznačuje, že byla loni, a SN supernova, zjistili jsme, že vlastně po hodinu po prvotním varování jsme ji mohli změřit a pak se podívat i do dávné minulosti, jak ta hvězda vlastně, jaké byly ty fáze. Protože co my teda očekáváme obecně od těch fází? Že v podstatě hvězda se nafukuje, protože zapalují se další termonukleární reakce, ale pak se to vypálí a celý se to zbortí. Ale to zborcení jako je rychlé, ale stejně to není za 2 sekundy. Ano. Prostě nějakou dobu to trvá, než se zbortí něco, co je velký, jako třeba, nevím, oběžná dráha Jupiteru. Mm. A mimochodem, přesně na to se těšíme i v případě Betelgeuse, největšího pozorovaného velkého rudého veleobra. Vidíš, to jsem se chcela opýtat, že ako se to číta, protože když jsem to prvýkrát viděla v článku, já že Betelgeuse. Ano, jsme tady, dobře. Tak já jsem hovád, já čtu všechno česky, takže když vidím Betelgeuse, tak čtu Betelgeuse, a určitě mě tady možná někteří kolegové z kosmonautics či z astrofyzikálního ústavu akademie opraví, ale jako Betelgeuse, asi jo. Asi bych typl, že je to Betelgeuse, protože ale zase
Původní název, dobře, tak víš co? Wikipedie. Wikipedie, okay. Betelgeuse, Beetlejuice. A jak to bude na Wikipedii, tak je to pravda. Tak schválně, jo. To je to nenapsaný. Není. Dobře, anglické, ještě máme šanci, ještě máme šanci. Není. A si film Beetlejuice, ano, ne, takže se to zaměňa. Zaměňa se to. No, tak tahle ta otázka zůstane nezodpovězená. A ještě to můžeš zjistit tak, že si to dáš do Google Translate a necháš to tě tu, aby to prečítala. No jo, ale jak víš, že ten Google Translator nebude mluvit o filmu? No, taky tam napíšeš Betelgeuse, a ne Beetlejuice. Google Translator a pojďme, tak pojďme. Takže... Povedz mi to. Povedz mi to, očkej. Betelgeuse. Já vím, že je to ta druhá. Maria, cože? Kolika napětí? Ale mimochodem, už jsem našel aspoň ty hlenky. Očkej, jako nebudeme riskovat. Takže skopirujeme, Ctrl C. Jdeme to sem. A to máš z ruštiny do češtiny. To je jedno. To musíš teď fakt do angličtiny. Maria, to je otrava. A on ti to prečíte z ruským prízvukem. Už teď se mi nechce. Čeština, ruština. Počkej, jak je to? To mě začalo zajímat. Betelgeuse. Jak je to japonsky? Betelgeuse. Dobře, a tak počkej. Přestaneme dělat srandy. Angličtina. Jak je to německy? Ne, dobře. Tak dej aspoň korejštinu, nech je to zajímavé. Beetlejuice. Tak a teď to fanoušci ví, já nemám sluchátka, tak nevím. Pohodě. Díky. Beetlejuice. Takže je to ten film, já jsem to viděl. A dej mi to rusky ještě. Tak pojď, to mě taky zajímá, počkej, ruština, kde je. J-K-L-R. Tady je. Beetlejuice. Toto stojí za to, to si vypočuji. Přátelé, a teď přesně kvůli tomu se tady zdržujeme. Betelgeuse. Vodka. No nic, popojedeme. Betelgeuse. No, takže každopádně tenhle ten výzkum nám ukazuje, že je důležité fakt ta mravenčí práce, protože jsme detekovali něco, co jsme nevyužili k tomu moderní přístroje, ale nebo moderní přístroje, oni jsou to moderní přístroje, moderní teleskopy, ale jenom jsme se byli schopni podívat do dávné minulosti a najít tam ty informace. A důležité pro nás je pak jako natrasovat ten celý vývoj té supernovy, protože nám to víc ukáže o té Beetlejuice, která ve skutečnosti taky vybuchne. A ona je blízko nás? Takhle, ona je relativně blízko nás a hlavně je relativně obrovská, a takže jako nemuselo by to být úplně bez problémů. Takže by nás to mohlo zasáhnout. Mohlo by nás to zasáhnout. Mimochodem, tahle ta teorie o zásahu kosmickým výbuchem předpokládá, nebo spíš tahle ta hypotéza je i za jedním vymíráním na naší planetě, že... Podle nějakých nálezů se zdá, že jedno z velkých vymírání dal relativně korelovat s nějakou velkou událostí, nějakým výbuchem, nebo nějakým kvazarem, který mířil naším směrem, protože k tomu ovlivnění došlo především na půlce jedné naší planety. A plus byly nějaké nálezy zvýšeného množství radiace nalezeny v Zemi v tom období. Takže... Bylo to období velkých věcí, nějaká hypernova vybuchla. Ale 548 světelných let, no, to je za rohem. No. Takže tak, přátelé. Ale plus minus 50, jako je tam ta odchylka. Plus minus 50, jako v tom výsledku je to... Ale no to... Tak jako, hele, já jsem jako fyzik, já to dovolím. I když je pravda, že nás učili směrotná odchylka do 10, což vlastně sedí, no, plus minus 50 do 45, takže to měření bylo provedeno správně. Jo. Dostává zápočet paní Wikipedie. No, a takhle to s Beetlejuicem.